Žáci ze základní školy Trávníky vybrali peníze pro nemocné děti. 100 000 korun se podařilo získat také na benefičním vánočním fotbálku. A otrokovická beseda zahajuje nový rok unikátní výstavou makrofotografií hmyzu. Dobrý den, sledujete první zpravodajství televize Otrokovice v roce 2019. A přestože už máme nový rok, ještě se ohlédneme krátce do minulosti. V otrokovické besedě se totiž konala mezinárodní kulturní akce Koledy tří národů. A při ní se představil i ženský pěvecký sbor Otrokovice se zpracováním vánoční misa Pastoralis. A my pro vás máme takovou malou ochutnávku. Tak to byl otrokovický pěvecký sbor. A já jen dodávám, že celý záznam mše můžete zhlédnout po zpravodajství v našem dalším vysílání. A teď se přesuneme do Trávnické školy, kde se na sklonku roku uskutečnila oblíbená soutěž v aerobiku. V předvánočním čase probíhá na Trávnikách už tradiční akce. Je to akce, do které je zapojena snad půlka školy a je to už předvánoční soutěž tancí, taneční soutěž. Skvěle ji vede a připravuje pan učitel Hože, který je vlastně mistrem Evropy aerobiku, no a předává své znalosti dál. A je to vidět taky na tom nadšení těch dětí, které se hýbou ve velkém počtu a hrozně je to baví.
děti ze základní školy Trávníky se před Vánocemi také rozhodli přispět na dobrou věc. Přiložili ruce k dílu, uspořádali charitativní akci a vybrali přes 15 000 korun. Ty pomůžou dětem s leukémií. Velice pěkné ty pocity. Letos mám těch pocitů opravdu víc a jsou velice pěkné, protože těch růží se prodalo 7,5 tisíce. A jde to na tou dětskou onkologii a když tam vidíte ty děti, takové smutné, na přístrojích, znavené a pak třeba jedou na rekondiční pobyt díky těm penězům a podobně, takže tam začínají zlobit a už se radovat a smát se, tak je to úžasný pocit, že člověk může pomoct. A bohužel se stává i to, že některá z těch rodin se dostane do velmi svízelné sociální situace, tak už máme i ty penízky na to, aby jsme mohli té rodině momentálně pomoct, protože mít nemocné dítě a ještě mít starosti finanční, tak je to náročné. Bylo asi potřeba 193 požadavku na transplantaci. Co se lidi dočkali, tak bylo asi 141. Ostatní bohužel díky tomu, že máme malý registr, i když spolupracujeme se světem, tak se na všechny nedostalo a je mě to líto, protože je to škoda. Ale z těch 141 bylo 40 od českých dárců, zbytek z dovozu ze světa. No a z těch 40 bylo 10 ze Zlínského kraje, tak jsem byla velice ráda, že jsme takto přispěli a dali naději na život. A když už jsme u těch vánočních přání, tak jsem říkala, že jsem dárek dostala veliký, protože 10 lidem se zachránil život s přispěním, teda trošku i mě. A co bych si přála do mého roku, když si mám přát něco, tak jsem říkala, že zdraví, abych mohla pokračovat a hlavně najít tolik lidí, kteří by vstoupili mladých lidí do registru dárců a to, že jsou zdraví, dali naději na život dalším lidem. Tak to je moje přáníčko velké. Charitativní akce se odehrála i ve sportovním areálu Baťov. Členové oddílu SK Baťov tam uspořádali benefiční vánoční fotbálek. Přijeli se zúčastnit i fotbalové a hokejové hvězdy našeho regionu a také díky divákům se podařilo získat finance na léčbu teprve dvouleté Valentýnky z Otrokovic. Děkujeme především, že lidem, kteří došli tady podpořit benefiční utkání na podporu dvouleté Valentýnky, která se léčí z akutní leukémii a samozřejmě přispěli i nadaci Šanci Olomouc, která léčí hematologické a onkologické nemocné děti, takže je to benefiční utkání, je tady hodně hvězd, bych řekl, fotbalových a bude to výborný zápas. Ten zápas je hlavně pro mě, protože jsem půl roku nehrál, takže jsem si chtěl zahrát. Nastoupím mají na stoperu, samozřejmě kluci nastoupí podle postu a ti, co nejsou takový vytížení, tak si nahrajou, kde budou chtít, ale hrajeme naplno a chceme Baťu určitě porazit. V tomhle určitě máme hodnotné ceny, ať se jedná o podepsané kopačky od Miroslava Stocha, Tahuna Slávie, reprezentační dres Tomáše Součka, je tam i dres Slávie, je tam dres Zlína, Slovácka, Baťova, výběr, které hodnotné ceny, určitě se můžou lidi na co těšit. A na závěr vás zvu do Otrokovické besedy, kde se od 3. ledna koná výstava makrofotografie hmyzu. Unikátní velkoformátové snímky fotografa a entomologa Vlastimila Mihala můžete zhlédnout až do konce ledna. To byla poslední aktualita tohoto zpravodajského bloku. V novém roce vám všem přeji jen samé štěstí. A na viděnou s vámi se těším třeba na jubilejním 20. městském plese, který se koná 19. ledna v Otrokovické besedě.